tak. To je fakt ta Zoe, kámo, to by se, to by nikdo nezval, ty pičo, víš, odprve. Taka Zoe? Niko, ne. Pozor, jsou tady, vole. Nechří! Ty by dostávaj, dostávaj. Jungle Deep, Jungle Deep, Jungle Deep. Dostávaj jak zvině. Nemám Ečko, vole, na to by to přeskočil. Halo! To atakuje, nečím, Kianu. Půjdi, že Kianit, zdar! Zdar, pane Kianit. Jak se to Micho umírá? Co? Na jungle. Jungle div. No? Docela jo. Co se tam, co se tam děje? Dvě geně vyjebany. Pojď, jsem to smajtnul. Ahoj. A, tu je. Koho zdraví, děleme, to je pozdrav nebo odcházíš? Ne, to byl můj bratr. Dobře, bratře, chlapi. Tak jo. Oh shit, já jsem na ti nepřemýšlel, já si umírám. Hej, Lukáš, nepřemýšlí? A moje minioni tak ne! Můžeš mi říct, co mě pikuješ? Tak jo, pikeruješ. Pikeru. Já mám manu. A co? Už jdu? Tak nic. Ne, ty ne, ty se nechodí, vole. Ne, ty to budeš žít, že udělám. Nám. Vy tam přišel to vyžrat. Však jo, kámo. No, co to je za Lukáše? Tady tento, to je? Tento chlapec, kámo, to je taká čokoládka, kámo. Hej, Lukáš, můžete jít junglera? A co já s tím mám dělat, vole, jako? Hej, vykuř mu pěro, kámo, ne, to Michael Pavlík, kdo se? Vy to bude prost, co mám konce života. Budeme. Budeme vám koupit Jack Show? Ne. Michale, dej všem na zvízdě. Aha, Blinka, sorry. Ty kokon, vole. Pravá ruka, vole, ne? Pátečka. Jaj. Tady bude džungler. Tady bude džungeláka? Křeček. Kde máš toho křečka? Ukaž mi ho. A tady není křeček. Ježíši Maria, hej brácho. A počkej, tady je džungeláka? Ale tady mám veverku. Prýzme, vole. Já když vidím veverky, tak já vidím to video, jak tam bude střeba po těch veverkách. Jo, nemůžu si to nechat, bo už do konce života poznamenaný, vole. Od veverek. Na pojma. Koň, teda hovno koník, slepice. Ale nemusíš sem chodit, to oni jsou špatní. Já tam jdu. Já tam jdu. Tak jo. Já tam jdu. Pojď tam. Já tam jdu. Pojď tam. Dobrý den. Kres, kámo, na co čekáš, kurva. Joink. Dobrý den. Kres, kámo, na co čekáš, kurva. Joink. Ty jsi rychle. Nic, jebem na to. Jebem na to. Navždy, podělaný na tvoji mámu, skurvenu. Fuck. Ne, jebem na to, to nemá smysl, vole, pane mistře. Jebem na to, jebem na to. Ale jebem se 2 kg. Baby, tak nechoď na to, ty vole. Počkej, ale já nevím, co mám dělat, Luke. Nevím, co mám dělat. Ohoho! Já jsem zapomněl, že on to může recastnout. Mrtka! Oh, Dubínek! Jdeme Máňu! Michale! Jesu! Přeskočil! Já nemám, jenom Máňu! Utíkej, Kianu! Ne! Nažiju. Dobré, ať si tu včas. Hej, jeme ti. Tureta, kde? Tureta! Aj, za ten daleko nemá range, vole. Ona nemá range, jdeš do džungle, vole. Jo, má to range, odsaď. Boa, jo, Mária. Cože, Eva, že řekl na sluš, že I love bitches? Jo, má rád čupky. On má rád křupky? Má rád křupky. A i křička má rád. Džungalaka! Je to tak... Džungalaka, hej, halo! Halo, jenom...
Je to taky Džungla. Hej, halo! Halo, já jenom jenom... Ty vole! Já jsem bejtl křečka, kurva. Džungla. Kde je ten? A jo, Luke, Luke. Luke. Ne, jenom říkám. Daisy. Kde je džungler? Kde byl džungler? Tady je džungler, zraka. O, dobré. Hej, ale sorry, ale tak jako kámo. A dostal to Yasuo, jo, krásná. Jirko, nechybí ti spej? Ne. Pičo, nestoj tam, vole, debile. Hej, já si, kurva. Nestoj si internety. Hej, já prostě, mě padaly internety. Co děláte, Magor? Já jsem měl připraven jak holka po první měsíci. Ne! Kurva. Furt pičo dává kvečok, postih vole. Na to, já nemám útok. To má Ivar nebo. Protože Ivar tam kempí vole. Bonk. Pěkně. Bonk. To je negr. Až Svein odejde směrem sem, tak je rychle upozorný. A ty si co, vole? A ty si jako děd vše věd, vole, ty tu máš všude várny, brácho. On jsem se šel, že? Co ten jungler tady zase, vole? Co tu chce? Kde ten Svein? No. Svein? Krása, vole, no. Očividně mám na to jináčí názor. Tam budu zlasit rangeák, co kámo je všichni neostatní. Hej! Ne, kámo, sorry, ale toto nejde hrát, vole. Jak se hraje videohra? What? Holy fuck! What? Jak se hraje videohra, vole? Jak? Kámo, proč mám taky damage? No dobrá otázka, protože najednou to prostě dostal damage, vole. Proč mám dejíš si taky damage, vole? Je to skurvený Evelyn, kámo, to je podceňovaný čem pro mě. Tak ho nepodceňuj, protože Evelyn je fakt silný. To je hajzl, pan hajzl. Myslíš, že jen kurva toho draka, vole? Jo, jdem. Já nemůžu farmit přes auto taky. Takže já nemám absolutně kulavné nic. Vidíš to, on je buzrant, který ví všecko, vole! On se tak neumí dát nic, kámo. Kurva, Sherlock homeless, ty kokot. Kurva, co jsi říkal, rychle. Že jdem na něho. Jdem, ale jako... Já nejdu první určitě. Ale dost, kámo, já už zase nemám hápka. Zase nemám hápka? Ty piča, fuck, kámo. Hezpě. Ty vole, co ten Lukáš, já mu to musím mít. Ne, jenom já, všetci. No, všetci. Aha, takže klám sice tu. Tak jsme došli, no. Nemůžu nic, sorry. Já to potřebuji někam mítnout. Co? Co já nevím, kámo. Vymazáno. A proč má furt štít na sobě? Proč má na sobě furt štít? Proč má ten štít permanentně na sobě? Ne, jako jestli se být... Co? On mi přejebal. Help, what the fuck? Why you going... Boing to... Fucking... Svein... Ult. Bro. Jak se to vytáhnout? Jo, co? Jdem. Kámo, to zasraná Daisyna, vole. Michale! No, nic. Ne, serv na to. Ta Daisyna mi tam jebe, vole. Ještě, že jí může utéct, vole. Ty hovno, nezavolá, jsem zpátky. Zavolá, vole. Hej, jako, ra!
slovy! Ne prostě, kámo! Čeho si nesam sloukal? Nemůžu nic. Tak je, to máte. Ej, ADCčko. What the fuck? Pěkně, a jdi do piče, jdi do piče, jdi do piče, to, to nepřefajtíš. Ne. Jo, toto, ty vole. Já si koupil vizáž, kámo, o, to, ale to má... Jo, jo, však jo, vizáž si koup. To bude healing, jak píče, kámo. No 21% lifesteal už. To vyžerete. Nevyžeru, vole. Ale už, jo, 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 už máme ten damage, už máme, už ho máme. Já to ještě vyžerem. Jo, a ty, že si máte teda kupovat cestu? Jo, vím, že jsem mám kupovat. Listek. Nech mě toho miniona, já se můžu vyhýlovat. Zdechnu tady. Ten max, co dokážu udělat. Hmm, já si taky, jo. Ukrom toho nemám účko, to mám za chvilku. To by bylo asi to nejhorší. Oh! Píč! Jumpu! Op! Pěkně, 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 hezky, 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 Jirko, máš damage. Takže pro mě. Jo. Jirko, vem si to. Ono to má nějaký přichytovat, vidím. Sorry. Oj! Já ti to seru. Ne, to nejdu, já říkám, já jim to seru prostě to tok. Sorry, tekli jsme barona, já tam nebudu, já to nebudu, já to nechci tičkat. Já taky ne, kámo, já, piču, jak jsem velký. Teď jsem klidně schopný tam jako naletět. Já to nebudu, kámo, jenom kvůli tomu, abych zase zdechl. GG, easy. Ale budu mít desko. Hovno, já mám vás tady pětku.